Čau, zdraví tě Maikon z Maikon podcastu, druhý den v Austrálii a právě jdeme z místního gymu a trošku jsme to zakřikli s tím jetlagem, protože nás to doběhlo a dneska jsme spali asi do 10 nebo do půl 11, takže jsme to šli spravit do gymu, ale co je super, co miluju na Austrálii, je, že vlastně všichni tady cvičí, jedí zdravě prostě, takže vás udržou v takovém pozitivním vibu toho, že vlastně máte pocit, že to je jako normální. Rozhodně víc než v Evropě mi přijde, aspoň tak to na mě dolíhá. No a aktuálně se vracíme na hotel z gymu, kde vlastně jako by the way ten gym, to vám ukážu tady ve videu, protože to je libovka na to, že to je v centru města. A teď se vracíme domů skrz tady místní takový Central Park, je to Hyde Park, podobně jako v UK se to jmenuje a je to vlastně uprostřed města jako atlená oáza, kam chodí lidi jíst přes oběd, sednout si na trávu, meditovat, odpočívat, prostě je to takový klídeček tady uprostřed města, obklopený samozřejmě silnicí autama. No a odpoledne nás čeká nějaký plánování, protože sice je furt víkend, ale čeká nás týden plný business meetingu, nahrávání podcastů, workshopů a podobně, takže už se na to pomalu chci začít připravovat a určitě o tom budu točit další videa, takže to sleduj a díky. Zatím čau.